Vždycky jsem já zabočil, ale jinak já jdu rovně. My víme. To je skvělý. Michal, já tě mám fotku. Mlčím. Ještě něco nám hezkýho řekneš? To je díva a tam je normální skládka a nikdo ji neřeší. Fakt normální. Tamhle ty dveře, jo. Neukazuj moc, jo? Tamhle ty dveře. Držím váry a tebe ukazuju, že tamhle ty dveře jsou kolní. A od těch má, já ne, ale od těch čip, který je otevřen. No, který je. A tam je potom volný. Teď už zahnem? Ne, rovně. Rovně. Až na to náměstí jdeme. Na to je náměstí Krájovy? To je náměstí Nepůravny. To je Jájo. To je Jájo. A proč jdeme k Jájovi, když jsme to mohli vzít rovnou? My jsme to nemohli vzít rovnou, my musíme přes Jájo. Nemusíme. Prostě já musím, protože jinak bych to nedal. Aha. Ale já bych to dala. No promiň, tak se otočíme a jdeme. Fajn, tak jo. Tamhle jdeme. Dobře. Tady nějaký stříbrný prostě. Ano, nevím. Auto se tomu říká.